Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Lucie je výborná. Tolik lidí už vyspovídala a že se umí dostat pod kůži. Ale kolik toho víme o ní? Zkušená moderátorka, hvězda Českého rozhlasu Radiožurnál, milovnice hor, ski Alpů a cestování vůbec. Jaký ale má život? Jaké byly začátky v Českém rozhlase? Čeho se bojí? Je pořád výborná? Celou verzi, včetně bonusů a bez reklam, si poslechnete a uvidíte na Patreonu anebo na www.herohero.co/Petr Horký. A teď už si pojďte poslechnout, o čem jsme se na Houseboatu bavili. Přijde mi, že někdy člověk řekne nebo napíše nebo nahlásí něco, co ho pak doběhne a sám se až diví tomu, co tam jako řekl. Lucie je výborná mezi světy. To stačí ten název, aby člověk měl o čem přemýšlet. Lucie, díky, že jsi přišla na Houseboat. Ahoj. Děkuju, ahoj. Ahoj. Já jsem přišla pod jednou podmínku. No já vím, řekni to. Že mi půjčíš Houseboat. Ale na rozdíl, jak si... Já chci ten Houseboat z tvůrčích důvodů. Ano, ano. Doposud většinou se ozývají kamarádi, že chtějí půjčit Houseboat. Ty jsi byla první žena, která řekla, že by chtěla půjčit Houseboat. Já jsem řekla, že ho chci půjčit i s Petrem Horkým, ale na druhé straně. Naštěstí to manželka povolila, takže... Dobře, takže to bude vlastně druhý díl toho našeho povídání. Dohodli jsme se, že začneme tím, že já se ptám tebe teda. Dobře. Jo? Ano. Může to být. Ty jsi mi tuto knihu dala a dal jsi mi... Teď už to bude rok možná. A řekla jsi mi rovnou, hele Petře, já ti to nebudu podepisovat, jestli chceš, nebo tam nebudu psát věnování, protože člověk mnohdy dostane knížku, ani neví, jestli by to chtěl, tak si to projde a pak to může někomu dát. Mm-hmm. A tak se pak rozhodni sám. Jo. Já jsem to ocenil, tak jsem si fakt jako, kámoši jsme, dobrý, ale třeba jako je to veliký, nebude místo. Jasně, a třeba mě to, co se člověka to nebude bavit, tak to, někomu to dám, udělá mu to radost, a je blbý, aby to bylo napsaný. A zažíváš to taky, že dostáváš knížky, které si řekneš, že by si je ráda poslala dál. Já už posílám skoro všechny knížky. Mm-hmm. Já už mám v knihovně knížky, které jsem ještě nečetla. A pak tam mám pár stálic, ale který potřebuju ke svému životu, ale jako u mě se knihy moc dlouho neohřejí. No jako věřím, že i kamarád dobrý ti dá knížku, takže je to si hodnej. Jenom to podepíš. Já mám pro tebe podepsanou knížku, od toho přečti si to a už to koluje. Je to tak? Jo, jo, jo. Dobře. Mezi světy. Mně přijde, že to je pro mě osobně, když jsem přemýšlel o tom našem povídání, tak jsem si řekl, že bych moc stál o tu zranitelnou Luci. Všichni znají tu hrdinku. Ta statečná, vylezla na vysoký kopce, jela všechno nebezpečný, byla na Matterhornu, skvěle vede rozhovory, ta všechno umí, ta je výborná, ale mě zajímá ta zranitelná, ta, ze které to může pramenit. Tak ti navrhuju hru, to se přetáčí a jestli s tím budeš souhlasit, když se budu ptát na něco, po čem nic není, tak máš právo říct nehraju, piky piky na hlavu a na tohle já nehraju. A my to buď vystřihneme, nebo prostě změníme téma, ale mě to dá svobodu se zeptat. Můžu? Dobře, můžeš. Můžu. Jo. Kdybych já byl Lucie Výborná a přemýšlím s chlapským mozkem, teda, že jo, tak by pro mě bylo strašně těžký udržet si, co já jsem. Si teda moderátorka, si teď tak jako ta ženská, která je teda vzorem pro spoustu žen, nebo si tou holkou, která jezdí do těch hor, taková ta jako ta rozevlátá, dobrodružná. Ono to je hezký, že to spolu nějak souvisí, ale to jsou fakt jako tři různé existence. Kde mezi těmi světy je přesně sídlo Lucie Výborné? To jsem pořád já, jo? Jo, jasně, že jo. Ale i schizofrenik je sám sebou ve všech polohách. Jo, ale já si myslím, že každý člověk zraje. Jo, a máš nějaké polohy, které už přerosteš a najednou zjistíš, že je nepotřebuješ. Že ti ty věci, o kterých jsi si myslel, že jsou strašně důležitý, že ti vlastně k ničemu nejsou. Že už jsi z toho vyrostl, že to, co jsi absolvoval, to, co jsi uměl, to, čím jsi prošel, tě možná udělalo lepším člověkem nebo ti to pomohlo k nějakému poznání. Ale že už to nepotřebuješ. Že víš, že se tam můžeš kdykoliv vrátit, ale už vlastně už to bylo. A co bylo? Co je pryč? Určitě jsou pryč expedice na 8000. Fakt? Ale ty byly pryč hned. Ty byly pryč hned, protože já jsem viděla, jak to tam vypadá a jaký je to průmysl. A viděla jsem tam jako obrovskou škálu lidí. A na dálku, jak seš zvyklý neustále se bavit těch rozhovorech a teď se bavíš v tom basecampu s různýma lidma, tak vlastně si říkáš, komu
ty expedice na co slouží. Jo? A tak tohle z toho odpadlo velmi. Neodpadly hory jako takový, že ty neodpadnou nikdy. To je prostě moje obrovská vášeň v tom prostoru. Mně chybí někdy ten výhled z toho kopce. Teď zrovna nepadá sníh. A já bych potřebovala být někde strašně vysoká, dívat se pode mnou, jak se ta mlha válí v těch údolích a pak prostě jenom tou bílou krajinou za takového jemného sněžení někam odcházet a nemluvit. To bych tak strašně chtěla. A to neodpadne nikdy, no. A jestli odpadne moderátorka Lucie Výborná, já se strašně snažím, aby se ty lidi, ty tři, o kterých jsi mluvil, k sobě v nějakým způsobu přiblížili. I za cenu toho, že prostě každý bude z něčeho slevovat, že i ta neporazitelná Výborná řekne, ale já jsem slabá. Já už na tohle fyzicky nemám. Já nemůžu. Ten trénink už mě stojí příliš mnoho sil. A nebo já už vám na to kašlu. Jo, mně se to líbí. Já si pamatuju, to je už ale hrozně moc let zpátky. Já jsem tehdy zaskakoval, jestli za Láďu Kroce v nočním radiožurnálu. Měl jsem tě tam jako hosta, moc jsem si toho vážil, že jsi tehdy přišla. Ty jsi byla ta veliká hvězda televize Nova, která jakože šla do toho rádia. A do toho veřejnoprávního rádia. A my jsme spolu vedli rozhovor a pak telefonovali lidi a psali vzkazy. A někteří lidi psali nepěkný vzkazy, jakože co se cpeš do toho veřejnoprávního rádia a tak. A ty jsi to četla, byla z toho smutná a na rozloučenou, když jsme ho četla, říkala, aha, takže mě mají za potvoru, jasně. A tak ses jako sama ses tak jako setnula. Vnímala jsi to tehdy tak, že se fakt musíš nějak změnit? Nebo že musíš spíš lidem vysvětlit, aby pochopili, kdo ty doopravdy seš? No, když odcházíš z toho komerčního sektoru, tak odcházíš, protože jsi nespokojený, že ti ubejvá čas na mluvené slovo, že chceš jít do větší hloubky, ale že tam stačí vlastně jenom taková jako povrchní zábava, nic vážného, děláš entertainment. Jo? A když přicházíš do toho veřejnoprávního prostoru, tak tam přicházíš s obrovskou touhou prostě sedět v tom studiu půl hodinu, hodinu, jít na hloubku, bavit se s úplně jinýma lidma, který si prostě normálně neměl šanci si do toho rádia vzít. Takže já jsem měla nějaké svoje představy, ale samozřejmě ta představa, hele, to je co člověk, to jiná představa o Petrovi Horkym, co člověk, to jiná představa o Lucii Výborný. Já nepotřebuji už teď naplňovat cizí představy. Já potřebuji zhmotňovat vlastní podle nejlepšího vědomí a svědomí. A tehdy samozřejmě, když jsem na ten radiožurnál přišla, tak byl masakr prostě úplně jako strašlivý, že jo? Protože ty lidi mě tam nechtěli. Jako v tom rádiu přímo? Že jako taky, ti... jo, taky. Jako, že i posluchači, i ti... Jo. I posluchači, jo. I někteří kolegové, že třeba přišli a takhle mi jenom hodili ty papíry na stůl, no, a odešli. Bylo to velmi nepříjemný a já jsem si říkala, já chci dělat, já jsem rádio, já jsem nejsem televize, nikdy jsem nebyla, jo. Já jsem rádio bytostně, miluju tu práci a tam už po dvou měsících jsem si říkala, aha, tak možná prostě to nevydržím tohle. A on se to ten třetí měsíc začalo lámat, takže už se to potom prostě... Už to potom bylo jenom lepší. A lámali se i posluchači, i lidi z toho rádia, jakože přišli, kdy poslyšte, vy to děláte dobře. No, no, teď s tím jsem se přišla. Ale my jsme to nečekali. Teda. Takhle takovýhle věci se děly? Jo, taky se takovýhle věci děly. Ale spíš jako tím, že vlastně člověk se fakt snaží a dělá to podle nejlepšího vědomí a svědomí a oni v té interakci, kterou vlastně třeba ze začátku nechtěli, tak pak zjistili, že vlastně já jsem celá normální holka a že děláme tu stejnou věc, že děláme rádio, jo? Takže tam to bylo dobrý. Odolala si tomu pokušení, když pak si začala být tou velkou slavnou Lucí Výbornou v tom rádiu, to jsi byla slavná i předtím, tak to nechci jako poměřovat, ale když začala být jako ten tvé rozhovory jsou fenomén a když prostě začalo to takhle působit, odolala si tomu sladkému pokušení, abys to někomu dala sežrat, že bys pak ty hodila papíry jemu na stůl? Nebo ne, že vůbec, by jako... ne vůbec, ale za prvé, člověk může být známý, ale slavný si myslím, že to je jako velká kategorie, do které spadá v České republice velmi málo lidí. Profesor Antonín dělíš Holý. To, dělíš to ta slova jo, jako takhle? Tam ale... jako, jo, velmi to dělím, já vím, co slova znamenají. Nemám ráda svět, který tlachá a který vlastně nadužívá. Jo? A spousta lidí pindá. To je prostě veřejný prostor, je zaplněn pindáním prostě nejstrašnějšího kalibru. To jsou vlastně vůbec veškerý prostor jo, kolem nás. Jo, a nejhorší je, že my jsme v době, kdy jako všichni vysílají. Dva moderátoři si řekli, že všichni pindají. To je dobrý. V pořadu, ve kterém oba mluví. No dobře, ale jako my víme, my
řeč používáme jako svůj pracovní nástroj a mozek také, že? To znamená, že od nás by se mělo čekat, že my zas tak moc pindat nebudeme. No a druhá věc, ke které jsem ještě chtěla dospět, je, že my žijeme v době, kdy jaksi všichni vysílají, ale skoro nikdo neposlouchá. Se všem třeba, no? Podcastů je mraky, že jo? Všeho je mraky, všichni prostě mají potřebu tomuto světu něco sdělit. Takže já to mám tak, že vím, co ta profese znamená, vím, co dělám, na rozdíl od jiných částí svého života, kde si o tom nejsem úplně jako jistá, tak tady to vím. A to rádio mě prostě nepřestane bavit. No. Mě by se bez něj žilo těžko. Já moc věřím tomu, že lidi si najdou, kde ty pindy nejsou, ale kde ta řeč se někam směřuje. A tam někde teda má mé ješitné já říká, že věřím, že na Houseboatu se jako mluví a že ti lidi, když přijdou, takže poslouchají. A to mně přijde jako zvláštní jev, hodný ocenění, protože to není jenom o těch, co pindají, ale i o těch, co poslouchají a pak na to nějak, na tu vatu nějak reagují. Že si myslím, že je tu spousta lidí, kteří přitom chtějí přemýšlet, chtějí uvažovat, chtějí na věci reagovat a chtějí přebírat odpovědnost. Že ve chvíli, člověk začne mluvit jako k těm, co slyší, tak oni se jako proberou, no moment, tady se mluví a začnou reagovat. A přijde mi, že jeden z důvodů, a tady jsem zvědav, co mi odpovíš, proč si, ne, to soused si opravuje svůj houseboat. Ne, že není to dumbbell, jo? Ne. To soused. A myslím, že ani nechce přijít na návštěvu. A teď tam mě mává, že už má práci hotovou. Skvěle. Aha, dobře, skvěle. Ty jsi poměrně záhy po té, co jsi začala dělat rozhovory v Radiožurnálu, začala dělat terapeutický kurz, je to pravda? Ty jsi o tom tehdy povídala. Je to tak, já jsem vlastně, ale to nebylo kvůli mně. Já tu show dělám 15 let vlastně, ty rozhovory. A asi tak po 4-5 letech jsem přišla k přesvědčení, že když si začnu dělat psychoterapeutický kurz, tak se naučím lépe klást otázky. To se bezesporu stalo, no, mimo jiné. No pozor, jo. Já jsem byla hrozně naivní a málo jsem toho o tom věděla, ale jako vždycky jsem dostala úplně úžasný nápad. Teď jsem říkala, ano, a teď to prostoruju a půjdu na hloubku a bude to skvělý a tak. Jenomže součástí toho 4,5 letého kurzu je vlastně i to, že ty se učíš pracovat jako psychoterapeut, takže těch 15 lidí, kteří jsme v tom kruhu byli, jsme vlastně tu psychoterapii dělali jeden na druhém. Tak, to je ono. To jsem se chtěla doptat, jakou Luci si potkala. A já jsem na tom prvním sezení najednou zjistila, že novinářský rozhovor a psychoterapie jsou dvě úplně rozdílné disciplíny. A jenomže ono už na tom prvním sezení to začalo být tak strašně zajímavé, že jsem si říkala, teď nemůžu přestat. A vlastně objevovat to řemeslo, ty, kteří to opravdu umějí, jak to vedou, tak pro mě bylo tak fascinující, že jsem tam ty 4 roky prostě strávila. No. A samozřejmě na začátku zase, já jsem tam byla jediná, ne, byli jsme tam dvě, které jsme neměli s psychologií ani psychiatrií nic společného. No, ale já jsem byla ta, kterou prostě ti lidé znali, takže se tam objevily prostě výtky, jakože, a co když já teda to tajemství té skupiny, které je posvátné, jako co když to budu jako někde používat, nebo to budu zneužívat. A zase jsem byla ta, která se bourá někam, kam nechce, přišla z mezisvětí a chce nám sem vlézt. A taky to trvalo dlouho, než vlastně jsem přesvědčila tu skupinu, že jsem členem té skupiny a že s nima budu 4 roky pracovat, tak jako pracujeme všichni. A pak jsem ještě navíc říkala, no nezlobte se, ale jestli se tady někdo bude svlékat úplně do naha a někdo jiný by to mohl zneužít, jako, tak jste to vy, ne já, že jo. Takže jsme to jako obrátili, ale tu cestu jsme našli, no. Ale bylo to neuvěřitelné dobrodružství, musím říct. Pro člověka, který si tak jako myslel, že měl šťastné dětství a v jeho skříni není mnoho kostlivců, tak to bylo fakt jako překvapující. Jakou jsi potkala Luci? Potkala jsem Luci, která nechce určité věci říct. Potkala jsem Luci, která pochopila, jak strašně těžké je říct nějaké věci nahlas.
jak to dlouho trvá, jak člověk prostě sbírá k tomuto odhodlání. Proto taky ta skupina třeba, když se sejde, tak někdo začne mluvit rovnou, anebo se taky sedí a je tam prostě 10 minut ticho v tom kruhu, než někdo vlastně dojde k tomu přesvědčení, že to, co za tu dobu, co se ta skupina neviděla, zažil ho tak tíží, nebo že si to tak dobře sformuloval, že to dokáže říct. Takže jsem potkala i takovou skupinu, takovou Lucii, která jako nechce moc mluvit. No a pak jsem taky potkala tu Lucii, která zjistila, že to příjmení Výborná a to strašné očekávání jí vlastně svým způsobem celý život pronásleduje, aby pořád všem dokazovala, jak je jako skvělá. Ale nemusí. No. Já si myslím, já s tebou jako naprosto souhlasím. Já si myslím, že jmenovat se Výborná a vstoupit do veřejného prostoru není sranda. A dojít k tomu, říct si to nahlas a zvnitřnit si to, srovnat se s tím, že jako nemusíš, to je podle mě jako výsledek dost těžké expedice, jako vevnitř. No a nejhorší je, že to staré já občas, protože všichni máme jaksi nějaké návyky, po kterých, když nejsme úplně schopni se zastavit, uklidnit, zapřemýšlet, tak po nich sáhneme rovnou, protože to jsou ty staré mechanismy v nás. Jo? A tohle já ještě občas tady pro tu paní sáhnu, vytáhnu jí a teď ji jako vypustím, teď ona tam jako někde běhá, a pak si říkám, ježišmarja, co když to někdo vidí. A pak mám jako ještě jednu věc a to je jako legrace. Když mě se potkám s nějakýma lidma a teď všichni říkají, já teď ten rozhovor a já vás poslouchám a to bude jako senzační a tak. A já si říkám, kdy oni přijdou na to, že já nejsem tak dobrá. Jo? A to je ta součást toho, že musíš být výborná, tak najednou si říkáš, vlastně čím víc toho víš, čím víc tu práci děláš, čím víc máš představu, jak by si to chtěl, tak tím víc si říkáš, to jednou na to někdo přijde, že já prostě nejsem ani tak vzdělaná, ani tak chytrá, prostě jednou se to provalí. No a já mám ale ještě jako jednu bytost v sobě. To je ta horská holka, která umí jednu kouzelnou větu. Chceš ji naučit? Ano, ano. Ta kouzelná věta zní. No a? Jo, jo. Tak to já ti pošlu zpátky. Vážím si toho, jak do toho, když otevřeně, tak je nefér, abych já nešel. Když jsem jednou končil jeden veliký vztah, tak jsem šel na holotropní dýchání. Jsem říkal, jsem špatný člověk, zlej, nic ve mně není, tak chci zjistit, co jsem zač. A šel jsem do všech možných psychotestů, ať zjistím, co teda jsem zač. A šel jsem na holotropní dýchání. A během toho holotropního dýchání jsem zjistil, že to nejhorší, co při své práci můžu udělat, je, že řeknu blbej vtip. A začal jsem se strašně řechtat. A zatímco tam v tom sále x lidí mělo ty těžký stavy, všechno, jak který to někdy provádí, tak já jsem se vlastně ze srdce smál sám sobě a své hlouposti, že řeším, jestli neřeknu blbej for, no tak jo. A co? Má k tomu velmi blízko tady. Tohle je zvláštní, protože to je zrovna stav, který mě potkává, když třeba dělám velké televizní přenosy. Jo? A, protože já nemám trému, je mi to skutečně jako dost jedno, ale neznamená to, že bych ten přenos udělala špatně nebo něco. To ne. Ale jenom jako, jak vlastně člověk leze po těch skalách a víš, že když to nedopadne dobře a můžeš udělat všechno dobře, můžeš mít věci zajištěné, můžeš o tom přemýšlet, můžeš mít skvěle udělanou prostě túru, lezeckou túru, cokoliv, tak když budeš mít prostě jenom smůlu, tak umřeš. Ale když v tom přímém přenosu řeknu prostě kravinu, tak nikdo neumře. Tak. Takže před tím českým lvem, to jsem se vždycky smála, tam pobíhali ty lidi a teď už máš v uchu tu malou pecku, kde slyšíš toho režisera, slyšíš za 30 vteřin a teď to tam vaří, všichni jsou úplně to. A tam tak stojíš za těma dveřma, takhle víš, že tam sedí pak to nejhorší publikum v České republice, že? A
A říkáš si, no a? No pokud se ozve jenom ta znělka, jdeš tam, ale zase jdeš tam s tím, že vlastně uděláš to nejlepší, čeho jsi schopen. Jo. Jde o to, abych to já udělal, jak nejlíp umím já. A jestliže ho součástí toho, co umím, neumím, je i ten blbej vtip, tak tam asi patří. No, tak, oni mě vybrali, že to mám dělat já. Jo. Tak. Já už radši vtipy neříkám. To nemůžu. Ne. Nemáš nějaký? Ne. Ale tak jeden. Fakt, jako jsem teď slyšela samý zprostý tak? Navíc, takže to fakt nejde. Lepší. Ne, to je jako pozor. Tak já tak, dobře, tak na závěr to zkusíme. Kategorie námořnických vtipů a to jako... Jsi na Housewood. Já ti něco řeknu. No, výborně. Já některé vtipy říkám jenom pod mě, protože jsou tak hrozný, že bych se styděla, kdyby se na mě lidi dívali, když bych to říkala jako zasvětlá náhlasy. No, tak nic. Dobře, tak zpátky k vážné práci. Jo. Že jméno Výborná není snadné a že psychoterapie byla velkou cestou tebe samotné k tobě samotné. I tak si myslím. Ale já tam ještě nejsem, jo? Pozor. Jo. Tak já myslím, že ta cesta končí až smrtí. Že to není tak, že by člověk si někdy řekl, a už o sobě vím všecko a teď už to umím. To si myslím, že ne. Hmm. Že vždycky člověk sám sebe pak něčím překvapí a řekl si, jak jsem to mohl udělat. Jako no, proto já už si právě neříkám, že teď. Jo, víš, říkám si, ať současná rovnováha, které jsem dosáhla, je hlubší než ty, které byly přední, ale nemyslím si, že je poslední. Když někdy poslouchám tvé rozhovory a poslouchám je rád a mám fakt velkou úctu k tomu, jak ty hovory vedeš, to jsou krásná setkání s těmi lidmi. Jsou. Ale i pro mě jako pro posluchače. Jo, že tam slyším, že opravdu umíš překračovat, řeklo by se, jakoby hranici slušného vychování, že na to se slušný člověk nezeptá, nebo to je teď už jsem uvnitř komfortní zóny toho člověka. Umíš ty otázky položit, ale umíš je položit tak, že nejsou agresivní, neútočí proti tomu člověku, ale on musí být osobní a musí prostě takhle hovořit. Takže to je jedna z krásných věcí na tvých rozhovorech. A přijde mi, že stejně tam funguje to, co tě obohatilo na té psychoterapii, že jsi schopná ty lidi líp cítit, líp poznat, že si řekneš, aha, a tady asi budeme mít něco zakrytého, tady je něco bolavého. Zeptám se, nezeptám se, jenom ťuknu a uvidíme. A tak. Já si myslím, že to cítím, jo? Že vlastně vím, když ten člověk tě pustí dovnitř a vím, a ono to prostě, to je celý komplex věcí, který se jako studuje. Já neříkám, že jsem studovala body language a spoustu dalších věcí, ale já už to fakt v té praxi po těch letech cítím. A třeba měla jsem rozhovor s Richardem Millerem, měla jsem rozhovor teď nedávno, po té, co odešla Hanka Zagorová, se Štefanem Margitou a tam víš, že musíš opatrně a vlastně velmi opatrně našlapuješ, aby si vlastně jako... Richarda Millera v jednu chvíli jsem třeba chytla za ruku, když jako potřeboval dokončit myšlenku a vím, že to v tom rádiu není vidět, ale že nám to jako oběma pomohlo. Vlastně i jemu, i mně. A taky jsou věci, na které už jsem se vlastně nemohla zeptat, protože jsem věděla, že to by bylo za hranou. No. A já nechci nikomu ublížit. Já se ani neptám proto, aby to věděli ostatní. Já se ptám kvůli sobě. Mě to fakt zajímá, prostě jak vyjet prostě ze zoufalství, z nemoci, ze ztráty, protože já si prostřednictvím těch rozhovorů relativizuju svůj vlastní život. Říkám si, tohle je senzační. Tohle já bych nikdy nedokázala. Tohle bych chtěla umět. Takovýmhle člověkem bych se chtěla stát. Jo. A nebo tohle není cesta pro mě. No. No, myslím, že takhle to funguje i pro mě jako posluchač. Že já si taky v tvých rozhovorech právě říkám, to je dobré, tohle bych chtěl zkusit taky, nebo tohle to je úžasný nápad, nebo právě, jo, tak tohle bych nedokázal. Už rozumím, jak k tomu ten člověk myšlenkově došel, ale to je přesně ta cesta, kudy bych já teda neprošel, nebo kudy bych se nevydal. Je moderní hovořit o pozici ženy, pozici chlapa, co by kdo měl, neměl a že my chlapi to máme jako těžký být těma chlapama. Já si myslím, že je to úplně stejně těžký i pro ženský. Jak má ženská být ženskou vedle chlapa, který neví, jak to má se svým chlapstvím. Jako, já si myslím, že to zmatení těch genderů, rolí a pozic je fakt jako komplikovaná situace pro všechny. Ty jsi pro spoustu lidí taková ta vzorová ženská, která to všechno zvládla. Nepřibrala jsi, věnuješ se svým zájmům, máš kariéru, máš rodinu, máš dceru. Všechno splníno. Tak ono to jde? Nejde. Ale. Tak hezká otázka, jak vyprovokovat soupeře. Ale... Ne, a už ale... vůbec ne soupeře. Ne, to ne, ale víš, ono to tak vypadá, ale za všechno se platí, že jo.
vzpomínáš si, jak Julia Roberts ve filmu Notting Hill přijde s Hugh Grantem na tu večeři k těm jeho kamarádům a oni říkají, vy jste taková úžasná a tak. A ona říká, ano, to já jsem 40 let nežrala. Ano, vypadá to zkázat, jsem normálně nikdy nenajedla. Že jo? A vidíte můj nos? A teď oni, ne. A ona, jo. A ukazuje jim, že kolik bylo těch plastických, já si to přesně nepamatuju, ale já to vůbec tak jako nevnímám. Já to mám tak, že protože se potřebuju hýbat, mám kliku, já jsem kinetický typ, takže já, když se nehýbu, jsem nervózní, tak nepřibírám. Jo? Když potřebuju zhubnout kvůli televizi, no tak prostě chvilku nejím, nebo si nasadím nějakou dietu, ale zase to nějak jako úplně dramaticky jako neprožívám, takže tohle jako mám vyřešený docela hezky. No a co se týče jaksi domácí rovnováhy, tak si myslím, že nikdo není profesionální rodič. A já třeba vím, že jsem to se svojí dcerou mohla udělat lépe, že jsem asi měla být i trochu přísnější, to jsem prostě neudělala. Ale jako nemůžu se mrskat za to, že jsem to v danou chvíli neuměla líp. Já jsem viděla mnoho rodičů, který nezvládli věci, nebo mnoho partnerů, který selhali. Ale když se nad tím jako do hloubky zamyslíš, tak oni to v tu chvíli, kterou žili, prostě neuměli udělat líp. Jo. Rozhodně bych nechtěla působit jako perfektní manželka, kterou nejsem, perfektní matka, kterou nejsem. A v té profesi snad jako neselhávám. No. Nebo takhle, taky nemám perfektní skóre, to nejde, že jo, člověk by byl úplný robot, jako jo. Ale mám tu kliku, že když se náhodou stane, že na přípravu toho rozhovoru nemám třeba 5 hodin, ale jenom 40 minut, tak vím, že s tím vším, co umím a znám, protože mám dobrý přehled jako velký, takže to nedopadne úplně špatně. Akorát mám pak trochu výčitky vůči tomu člověku. Pro mě velikým darem práce na filmu Století Miroslava Zikmunda bylo, že, a to není součástí toho filmu, to bylo součástí práce na tom filmu, že si Zikmund a jeho syn, tedy Miroslav Zikmund starší a Miroslav Sáva Zikmund mladší, v oddělených rozhovorech navzájem jakoby vyznali lásku a navzájem si odpustili. Takovou tu tátovskou a synovskou lásku a takový to tátovský a synovský pochopení toho druhého. A teď tím obrovským darem bylo, že si to řekli a že to od sebe vyslyšeli. A takhle někdy přemýšlím, jestli moje děti, až budou veliký a já budu starý, jestli budou mít pro mě to pochopení a to odpuštění a jestli budou mít ten kanál, který nám umožní, abychom si to řekli. Přemýšlíš někdy taky tímhle způsobem? No, já jsem teď ve stádiu, kdy mojí dceři je 19 a pozvolna se staví na vlastní nohy a potřebuje si spoustu věcí vyzkoušet, ale nepotřebuje mít matku za zadkem. Takže já jí jako držím palce, velmi si to přeju, nechávám jí. Ale samozřejmě mám jako obrovský strach, aby to nezahlo nějakým strašným špatným směrem. Jo. Ale vím, že to nemůžu ovlivnit, že nejhorší je ta matka, která říká, no já si myslím, že bys měla dělat to. A tohle to nedělá. A nedrž se špatně. Ale samozřejmě teď jako prožívám opravdu jako velký strach, že to taky prostě nemusí skončit dobře. Jo. A teď všichni říkají, no neboj se to, všichni jsme si tím prošli, ona má dobrý geny, jenomže někdy můžeš mít i smůlu. Že? Ale to je věc, s kterou prostě nedokážeš nic udělat. Je to, prostě můžeš jenom milovat, to dítě musí vědět, že když bude potřeba, tak může přijít domů, ale s tím už se naučili, mě to v Pakistánu říkají inč Allah. A já jsem to tam strašně rychle pochopila. Že když Allah nedá, tak sorry. OK. Kousek vedle Pakistánu je Indie. Ano. Místo zajímavého příběhu. Tomáš Černý, dramaturg tvých rozhovorů a chodící mistr archiv Českého rozhlasu. Tam měl bouračku na motorce. Byli jste tam společně, co jsem pochopil. Pracovně. A vůbec to nebyla jednoduchá bouračka. My jsme byli z Brontosaury v Himalajích, byli jsme tam na výzvě, já jsem byla tvář a vybírali jsme peníze na školu v Molbeku. Oni to dělali. Takže jako jela taková ta Lucie těch velkých příběhů. No, jako, jak se tady popisovala ty různé? Jela holka normální prostě. A měli jsme jet na motorce, pak jsme měli raftovat na Indu a pak jsme měli lézt na 6000. Tu výzvu na motorce jsme projeli a když jsme se vraceli zpátky, tak Tomáš měl nehodu, zlomil si všechny žebra, propíchnul si plíci a zůstal vlastně tam.
A já jsem čelila nějaké výzvě, jak ho vlastně dostat z toho místa, které bylo pod sedlem ve výšce 5300 metrů, přes tu horu do nemocnice. A myslela jsem si, že to nejhorší se děje právě, když jsem vlastně se snažila ho s místním lékařem zastabilizovat, ošetřit. A pak mi dali ty kapačky a injekce proti bolesti a říkali, převezte ho tady přes to sedlo. Já říkám, dejte mi sanitku. Teď žádnou sanitku nemáme, že jo. Najměte si auto a přejeďte to nějakým způsobem. Snažte se. Ještě jsem vyprosila kyslík, protože to bylo poměrně vysoko a ty žebra, to se nedalo dýchat. No a když jsem přijela do té nemocnice, jak jsem si myslela, že už je to jako v pořádku, protože je velká nemocnice, větší město, emergency, tak jsem si říkala, teď to bude lítat a jen jsem doběhla na to oddělení k tomu okýnku, tam seděl takový pán a já říkám, mám tady venku prostě člověka zlomený žebra, asi ještě něco horšího, prosím vás, říkala, jo, jo, tamhle jsou vozejky, tak ho naložte a přivezte ho. A já, moment, vy jste mi nerozuměl, ten člověk je zraněný a je, má 120 kg. On říká, co nám říkal, tam jsou vozejky prostě a přivezte ho. A já jsem pochopila, že budu čelit úplně jiné realitě zdravotnického zařízení. Takže není čas na to být naštvaný, když musíš jako konat. Zkrátím to, ta procedura byla jako poměrně náročná. Naštěstí v té skupině zůstali prostě tři lidi, kteří vlastně zůstali s náma. Takže mi třeba s Tomášem i pomohli, protože já bych tak velkýho chlapa sama nikdy jako ne to. Ale když jsem si vlastně celý to kolečko proběhla a konečně jsem toho Tomáše dostala do postele, do nějakého nemocničního pokoje, tak jsem jako v tom šeru, že bylo půl druhý v noci, koukala na ty lidi na těch postelích a říkám, proč má každý takový divný batoh pod tou postelí. A pak jsem pochopila, že ten batoh jsou příbuzní, kteří se tam o ty lidi starají. Tam se nevaří, jo. Tam se neroznáší léky. Tam to děláš ty. A teďka, ale to bylo normálně jako opravdu takový to áro. Jo? Takže Tomáše napojili na ty přístroje, on měl kapačku, už byl tak jako zastabilizovaný a já jsem si vzala tu motorkářskou bundu, takhle jsem si jako dala pod tu postel nebo vedle a najednou ti po té únavě a po těch jako x hodinách, určitě to bylo převoz 8-9, pak ještě 4-5 hodin v nemocnici, tak jako si lehám a najednou vidím, jak po tu postelí kráčí skupinka asi 2 centimetrových brouků, takhle jako ať choděj. Přesně. A já. Ještě kam chcete, kluci. Ještě si kam chcete. No a pak jsem se starala vlastně v nemocnici místo výzvy o Tomáše a pochopila jsem, že moje výzva je v té nemocnici, že musím být tam, že mám být tam, že to potřebuju jako člověk. A taky mě to jako strašně dalo, protože já jsem se od začátku nevzpouzela tomu systému. Já jsem pochopila, že ten systém funguje jinak, musela jsem to přijmout. A taky jsem vlastně jako pochopila, že v něčem ta naše západní medicína je sice geniální, ale postrádá nějaký jako humánní rozměr, nebo my se o něj snažíme, jako nechci bagatelizovat a nechci říkat, že všechny zdravotnické zařízení jsou takový, jenže my už jsme tam jako ten třetí den byli s těma příbuznýma, co tam byli pod těma ostatníma postelema, jako taková větší rodina, takže já ten třetí den jsem se probudila brzo ráno a teď ten Tomáš ještě tak jako spal a já jsem si říkala, tak probudí se z bolestí, jak to bude. A najednou přišla ta teta Ladacká tam z druhé části toho příbuzenstva, toho pokoje a říká, chceš čaj? A já, no, máš hrníček? Já říkám, nemá. A ona, tak tady máš. A teď mi dala čaj. Já jsem říkala, hlavně se nesmím rozbrečet. To jako, protože když by se Tomáš probudil a viděl mě tam ubrečenou, co by se asi myslel, že jo. Tak jsem si říkala, zadržím se. A za chvíli přichází druhá paní z druhého koutu pokoje a říká, tady máš. Musíš jíst a dala mi placky 2. A to už jsem se rozbrečela. Že? A teď ona mě kouká a říká, on umře. A já říkám, ne, neumře. A ona, no tak se najez. A měla takovou radost, že neumře. A já, no jo. A teď vlastně jsem pochopila, jak to funguje mezi lidma tam. Že ty lidi vidějí smrt, bolest, narození, že tam umíral někdo, když jsme tam byli. A že vlastně mají jistotu, že až oni budou ležet v té nemocnici, tak tam bude někdo, kdo jim otře to spocené čelo, bude je držet za ruku a bude jim zpívat ty mantry, který mimochodem fantasticky zmírňují úzkost, protože když máš strach od toho člověka, tak tu hlavu nezastaví. Mm-hmm. A když máš ty mantry, no tak jenom jedeš ty mantry a ty špatné myšlenky, ten strach, ty obavy, co bude, jak to bude a tak, tak na chvíli vlastně jako odplujou.
A kromě toho ty buddhistický mantry v té nemocnici strašně hezky znějí nad ránem, když je zpívá takový polohlas ženský, a to jsem slyšela. Akorát jako rozhlasák nějak jsem jako chvíli přemýšlela, jestli si to nenáraju, ale neměla jsem na co, protože neměla vůbec nic v té nemocnici. Takže ano, moje výzva byla v nemocnici, odpadly všechny zbytečnosti, které jsem do té doby řešila. Myslím, že odpadly už navždy. Odpadla i ta strašně silná paní, která potřebuje prostě ukazovat, že tady ještě vyleze tady na tuhle tu horu a všechno zvládne. A strašně jsem se tam, jako jednu noc jsem měla fakt takový satory, že když jsem si uvědomila, že jsem letos v červnu nevylezla jednu 4000 a brečela jsem, když jsem z ní sestupovala, tak jsem se tam v té indické nemocnici strašně smála, protože už jsem si nebyla schopná jako vybavit, proč jsem tak strašně brečela. Přišlo mi to celý jako absurdně. A spousta věcí z mého života vlastně tak. Takže Indie byla velká škola. Napíšeš mi jmenování? Ty si to fakt necháš. Jo. Tak jo. Ale ty to mezi světy taky znáš, že jo? Jo, jo. Když jste vlastně přijeli z té Indie, tak já jsem napsal tobě i Tomášovi SMSku, že vám k tomu gratuluju. Nebo že vám to vlastně přeju. A to vím, jako, jak je to strašná věc řešit těžké zranění svého parťáka prostě na takovéhle cestě. A pak, když jsem vám to oběma napsal, tak jsem si říkal, ty ves, já jsem to nepřehnal, jestli jako budu správně pochopen. A vidím, že jsem byl správně pochopen, nebo že to bylo na místě. Tak děkuju za pozvání. Já se teď zamyslím nad tím věnováním a pak si to prohodím. Jo, a já pak zhasnu a ty řekneš ten fór, jo. To fakt nejde. Ale pro znalé řeknu jenom malou nápovědu. Kurzy šití bez jehel a nití. To se už musíte říct celý. Ne, to nejde. Vygooglujte si to. Žádný googlení nebude. Ne, to ale nejde. Slibu bude to v černé. Řekni to. Ne, ne, bude to v černé. Ne, tam bych musela říct slova, která mi normálně ve veřejnoprávním prostoru. Tak je pípní jako ve veřejnoprávním prostoru. To bych ale nedělala nic jiného, než ne. Tak si vyber jiný. Tak si vyber jiný. Ale jaké? Zrovna teďka jsem se zaparkovala mentálně tady na tom. Tak dopiš tohle a pak vytáhneme ten fór. Já bych chtěla, aby tam bylo napsané něco hezkýho. Víš? Tak to nech, tak ho nech zrát, to nespěchá. Já to nechám to nespěchá. Tak můžeme aspoň vymyslet ten fór. Přemýšlím, čemu jsem se naposledy tak strašně smál. Nejhorší je, že když se vrátíš z těch výprav, kde seš s většinou s chlapama, že jo, máme společné přátele, natáčeli jsme v kamionu prostě s Honzou Tutokym a jeho partou. Já jsem na expedicích většinou s chlapama, tak tam se nemluví slušně. A říkají se tam strašně zprostý fóry, aby se jako uvolnila ta atmosféra. Uvolni tu atmosféru, nejhorší je, že když se jako vrátíš, tak trvá, než přepneš. Říkáš... Pindáš teďka. Napindám, no jasně, ale já si fakt nemůžu vzpomenout. No, já věřím. Já si vzpomínám tady na ten. Tak ten vtip, jako jo. A už je zasnuto, nebo co? Ne, pak zasnem. Dobře, no, tak jak přijde ten hodně, hodně starý pán k tomu doktorovi. Díky, že jste poslouchali až sem. Každý like potěší, odběr zajistí, že se dovíte i o dalších dílech mého podcastu a videokanálu na Houseboatu. Bonusy, videa bez reklam, vliv na výběr hostů, setkání a volby otázek, to všechno mám pro odběratele na mém Patreonu anebo na kanálu www.herohero.co/Petr Horký. Těším se na další setkání. Ahoj, Petr Horký.